Máma učila na škole a pan ředitel obnovoval jaksi kabinet a ty chemikálie vlastně prodal. No a tím čímž pádem ten kabinet se přestěhoval jaksi ke mně domů. Já jsem dostal vlastně všechny ty toho obřího chemika jsem dostal k Vánocům. No a to pro mě bylo prostě takový dobrodružství, že já jsem se vlastně na to vrhnul a v podstatě mě to nepustilo do dneška. Takže ze začátku jsem si slejval různý soli a pozoroval ty barevné změny a sraženiny. Takže člověk si vyvinul takový, řekl bych, cit pro to, jak se věci chovají. V té mý třídě už mi nestačilo slejvání jenom, tak už jsem studoval vysokoškolský skripta. No, pak jsem si koupil Bibli anorganických chemiků Heinricha Rémyho. Říct, že s tím jsem vydržel potom přes celou střední školu, kde spolužáci říkali, jako, že to umí víc než ten učitel. A ještě mi to vydrželo i na vejšci, že jsem se nemusel učit. Já jsem dělal ve výzkumu, tady jsem dělal jako jediný chemik, jsem byl v Tesle AS Popova, výzkumný ústav telekomunikační techniky. To mě bavilo, to bylo prima. Jako chemik jsem tam prostě přišel do styku s difuzí a staveninama a takový. A hlavně difuze jenom tu, což včetně litia teda, což zase se hodí tady pro ty baterie. Na Německo vzpomínám rád. Tam jsem dělal nejrůznější věci, takže první rok jsem pracoval pro armádu. V druhém roce jsem dělal nejrůznější povolání. Dělal jsem vlastně číšníka, kuchaře, začal jsem nádobím samozřejmě, to je taky důležitý pro profesní kariéru. Já, když člověk mě nádobí, tak si říká, že má kvalifikaci jako být milionářem, že jo. No a pak už jsem odlítal do Ameriky. Amerika byl úžasný, si myslím, úžasná škola, ale bylo to těžký. To upozornil ten přechod z Evropy do Ameriky přináší prostě kulturní šok, tak jak nám to říkali, prostě na školení. Já jsem přijel do Ameriky celkem s dobrou němčinou, ale angličtina to byla bída. Ze začátku měl člověk našetřený peníze, když došli, tak jsem potom začal jezdit taxíkem. Dělal jsem zahradníka. V Americe už jsem teda neměl nádobí, to se mi nepodařilo. Já jsem dostal místo jako chemik ve firmě BHP Billiton, což je největší těžařská firma na světě. A oni měli výzkumné centrum v Renu v Nevadě. To centrum, které mělo původně za úkol vyvíjet konkrétní procesy na zpracování surovin z konkrétních dolů, tak se začalo prostě orientovat vlastně na výrobu nanomateriálu. Takže tam Tim Spittler a já jsme vytvořili takovou dvojku prostě a začali jsme si vlastně modelovat ty technologie a vytvořili jsme taky hodně univerzální proces na výrobu nanomateriálu z keramických oxidů. No a to s tím potom vlastně jsem vydržel do roku 2005. Do té doby prostě nano vlastně ještě jako by tedy v povědomí neexistovalo. Do Čech jsem se vrátil jednak teda z toho důvodu, že Altair začal růst a jak to říkám, začali najímat lidi, kteří nám znepříjemňovali práci. A druhý důvod byl, dostal jsem nabídku od profesora Kavana z akademie, abych si dodělal doktorát. To katalytické nátěry, to přišlo někdy 2006. My jsme byli s kolegou v nějaké firmě, která dělala zahradní trpaslíky a oni se ptali, jak by vlastně to šlo udělat, aby ty trpaslíci sem tolik nešpinili. No a tehdy prostě mi přišel záblesk, potom když jsme jeli na cestě zpátky, tak jsem prostě dostal záblesk. No a pak jsme teda udělali nějakou sérii experimentů, jestli by to fungovalo. A ono to skutečně fungovalo, takže jsme vytvořili pojivový systém pro oxid titaničitý, který by zajistil těm trpaslíkům samočistitelnost. To katalytický nátěr je povrchová vrstva, takže natírá se to úplně stejně jako jakýkoliv nátěr. Nicméně má několik důležitých funkcí. Tak zaprvé vám to, to je UV záření. Pálí na sobě jakékoliv organické špíny a toxiny a všechno možné. Takže kdybychom natřeli Prahu, tak si rozhodně pomůžeme od oxidu dusíku, pomůžeme si tedy kvalitou atmosféry a za další
snížily by se náklady na údržbu a prodloužila by se životnost budov. No, mě začalo vrtat ten, jak si to uspořádání, třírozměrné uspořádání elektrody, to mi vrtalo v hlavě hodně už teda na konci 2006. A někdy tou dobou jsme udělali první experiment, což vypadalo velmi jaksi krutě. Tam nebyly žádný sofistikovaný zařízení, vzal jsem kus hliníku, vyvrtal do toho díru, smíchal prášek, ten nanoprášek teda, dal jsem to do toho a kladivem jsem to tam natlouk. Ale co se nám podařilo, vyvinout vlastně levný proces výroby a naprosto zvýšenou bezpečnost oproti tomu, co dneska na tom trhu se prodává. Takže ty naše baterie jsou zaprvé o mnoho bezpečnější, daleko robustnější, za další levně vyrobitelné. A třetí bod důležitý, my jsme schopni jako jediní recyklovat 100% klíčových materiálů, takže měď, hliník, kobalt, nikl, mangan, litium. To se týká hlavně nejen malých domácích úložišť, ale především velkých úložišť. Když máte úložiště velké jako tuto budovu, tak nechcete, aby vám to prostě někde mohlo hořet. Takže ta bezpečnost musí být absolutní. A to jak mechanická, tak výkonová. Takže my jsme nadizajnovali tu konstrukci těch rámů tak, že když spojíte póly nějakou kolejnicí, tak to bezpečně vybijete. Ta baterka je bezpečně vybitá. Neradím to dělat s žádnou jinou, protože tam dojde k prudkému záhřevu, nejspíš se upálí kontakty, to je v lepším případě, nebo to začne hořit. Tady máte baterku pro elektroniku, takhle. V elektronice asi nic lepšího není. A naše baterky, když se podíváte, tak ty mají zcela jiný tvar a velikost hlavně. Takže naše baterie, toto je nějakých 8 watt hodin a my děláme baterky, které jsou velké až 80 000 watt hodin. Takže máte jeden článek, 8 watt hodin a náš článek 80 000 watt hodin. Vidíme potenciál i v šetření energie, nebo šetření peněz spíš za energii. To znamená vyrovnávání špiček, vyrovnávání píků. Když máte denní špičku, máte nějaký alokovaný výkon, když to přešvihnete, platíte extra peníze. Pokud máte baterii, která dodává do vlastně souběžně během toho, můžete si naopak snížit alokovaný výkon a šetříte tím pádem ty špičkové peníze. Výzkum nikdy není žádný med, to si musí uvědomit každý. Tady nelze vidět potom komerční úspěchy toho subjektu, aniž aby si člověk odmyslel vlastně ty útrapy, které tomu předcházejí. A já si myslím, že dneska jdeme do toho komerčního úspěchu a že dejme tomu do 20 let většina baterií bude vypadat takhle, nikoli takhle. No, já vnímám nanoasociaci jako strategickou. Jako strategickou organizaci, protože tak, jak jsem říkal, že jsem vlastně začínal s nanotechnologiemi, když ještě vlastně ani to slovo se nepoužívalo, tak dneska naopak s ním manipuluje téměř každý a lidi si ne vždycky prostě řekl by s ušlechtilým záměrem, někdo chce prostě zpochybňuje se bezpečnost nanotechnologií a já nevím všechno další. Takže ten vzdělávací proces je tady naprosto nutný.